Čau, kluci. Ahoj. Hodně štěstí. Thank you.
Hej! Pojď za balou!
Kubo, to je moje. Jo, jo, děkuju. Záda, ne? Dobře, dobře, dobře.
jdeme. Pojď, Páťa. Stay down.
Zelený fot. Brat. Šel dobrá práce. Počkej, dokýkuj si to. Hej! Dokýkuj. Výborně! Hej, Lačino! Co? Lačino!
Já vím, mě není oblečenej, vole, tady, vole. Pojďte! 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 Pojďte!
Kiku, zůstan tady. Tak, teď co mě?